Takže nazdar bazar lidi, tady Franc a já si vítám u dalšího nového videa a dočkali jste se, máme tu další díl, sázeli jste tam neskutečný počty zhlédnutí. Pět. No to je jedno, na mě to je dost, takže tím jsem si řekl, jo, natočíme další. Takže máte to tady. A uděláme to 10 minut. Určitě podpořte Broňa Hilly Air, natáčí tam Bruce, výborný video, ale samozřejmě na můj prostě nevím, i mě můžete dát lajky, odběr, se vůbec na to nesoučí, já jsem druhej. To by potřebovalo změnit, to by potřebovalo, aby jsem byl první. Kámo, Berserker, ten je fakt nejhorší. Já potřebuji být jeden bod před, potřebuji o jedno místo být před Berserker. Kámo, proč to nějak neskoní? Pojď. Yes. Poslední lap. Kámo, ten má vždycky jak brutálně dobrý start. Nice. Jenom uvývala. Ok, to je jenom jen. Nice. Yes. A víte, co to je? Okay, no tady 8 bodů. Nechcete tohle? Já to prostě udělám. Kontrole porovnám a pička. Rozdělný. A nechce si, že budu mezi posledníma. Protože fakt jakože... Jo, takže se nedivte, že budu jakože nějak... Povej v tom, budu na 90. místě nějak, jako vždycky, nedívejte se fakt, jsem ještě rád, že jsem na 90. Ten metry. A to jsou metry. Jsou 31 na to, na metry. A už to zkusil.
To jsme skončili. To se dá se kradilat, ne? Tak jsme dovali státy. Teď jsme počkali. Víte, jaký to je? A dáme si poslední rejs, aby byl starý motor. Ludvík. Come on. Pojď. Come on, ne. Aspoň druhý. No a já se držím prostě mezi nima a potom zase před koncem. To projedu jak jinak, prostě klasický fanda. Jak se sere? Kamu? Ten je v driver, ten je fakt strašný. Kam? Ještě aby mě tyhle dohnali za... Kam? Ní! Aj, druhej. To jste neslyšeli, co jsem si teď udělal? To prostě... Teď jsem tam měl dát, jak tam říká ten krab a říká tam Fonda is gone. Ne, to jsem brutálně skonil. Ani moc ne. Kámo, třetí, ne. Poslední třetí kol. Kam máš si nahrát splněný bod? Co? OK. Já si myslím, že pro dnešní video by to bylo vše. Nezapomeňte dát like, odběr a čau.